Tak dobré odpoledne. Děkuji organizátorkám za pozvání. Musím říct, že před třemi roky jsem tady přednášku ze stejným námětem měla pro ty, kteří to uslyšeli, pro těm, kteří to uslyšeli po druhé, když s maličkými opravama třeba se omlouvám. Je to 15-minutový průřez, subjektivní samozřejmě, protože to je o mně. A pokud byste tam měli nějakou podobnost, prosím, tak náhoda to teda není. Tak můj život spolu nevyvíjel, co mi dal a co mi vzal. Našla jsem krásné označení auta pro handicapovaného mikrobiologa, takže jsem usoudila, když už to nemám na autě, že si to budu dávat na přednášky. To se mi docela zdálo vtipný, že i odbornosti medicínské mohou mít speciální označení vozu, když jsou handicapované. Tak moje poliomyelitida u mě v roce 1948 v Teplicích v Čechách, a to tedy v březnu, takže naprosto v netypickém měsíci, když mi byly 2 roky. Byla jsem jeden z prvních případů paralytické formy s postižením všech končetin i svalstva trupu, naštěstí tedy bez potřeby respirační podpory. Horečnaté onemocnění současně proběhlo u obou rodičů, maminka navíc byla v počátku druhého těhotenství. Pak tedy v Teplicích Čechách byl postupný nárůst případu poliomyelitidy i v nejbližším sousedství s úmrtím. U mě v úvodu byly poměrně určité diagnostické rozpaky, zřejmě asi ten netypický měsíc, a později vlastně mamince gratulovali, v uvozovkách řečeno, že se jedná pouze o polio a nikoliv o bazilární tuberkulózní meningitidus, který měli obavy. Osobně si tedy vůbec nepamatuji samozřejmě na akutní fázi onemocnění, ani na nějaké pobyty v nemocnici, ani na poměrně bolestivou rehabilitaci v úvodu. A maminka tenkrát neměla celkem jinou možnost, že Janský lázně jistě na začátku neměli dostatek personálu a mnozí z vás zažili, že i s maminkou jezdili do Janských lázní, kde pomáhali s těmi pomocnými pracema. Maminka jednak, že byla těhotná, jednak teda, že tu možnost do těch Janských teda neměla, tak dostala na základě, řekněme, dobrých informací a kontaktu primáře z infekčního oddělení v Teplicích na jiného lékaře v Londýně, který poslal úžasný rehabilitační rozpis, který už měl hodně společného s rehabilitací doporučovanou sestrou Kenny. Takže 5x denně se mnou rehabilitovala intenzivně doma. Zřejmě měla teda opravdu velký záslužný podíl na tom, že jsem tedy po roce mohla jít do Jánský, že už jsem teda stáhla, i když schůzí vemždí o tempa s oporou za kočárkem. Pak už tedy následovaly opakované dlouhodobé pobyty s intenzivní rehabilitací, kterou pamatujeme. Byla tam velké osobní individuální nasledení odborného personálu, který byl vlídný, přísný a velmi důsledný v režimu rehabilitačním. Cílem bylo samozřejmě rehabilitace, aby byla úspěšná, ale myslím, že nás vedli i k nezměrné vůli, optimismu a vytrvalosti. Vodolečba se tedy opírala o metody Warm Springs předzatou ze Spojených států, které byly tedy pro známé tím, že tedy mají obdobné složení pramenů a byly pověstní léčbou, jak už bylo dneska řečeno, prezidenta Roosevelta. Fyzioterapie dle sestry Kenny a sestry Curtis. Osobní jejich návštěvy, teda byla to zřejmě sestra Kenny, která byla nejen v Jánských lázních, ale v Krči. A první publikace česky přeložená teda byla v roce 1952 a jmenuje se Léčení dětského obrny systému sestry Kennyové. Horké závory, polohování, vytahování, prevence kontraktury, jak říkala paní primářka ve své přednášce. Mě tedy velmi si pamatuju intenzivní nástup kůze v druhém patře mezi velkýma zrcadlami, kde mě pan Graf velmi intenzivně učil, jak mám zatáhnout břicho, podsadit zadek, dělat malé kroky, velké kroky, a bylo to někdy se slzičkama. Tady teda mě zaujetil teda památník Johna Roosevelta ve Washingtonu. On s tím vozíkem trošku bojoval, on nebyl rád, už byl focený na vozíku, takže má ho udělaný velmi teda decentně a skromně a jistě tedy neodpovídá dneska našim masivním elektrickým vozíkům.
tady pohled na jednoho pacienta v malém bazénu, pana Jakoubka, si pamatujete, to je prosím budoucí manžel, ten chlapeček, který se tam rehabilituje. V kolektivu dětí je obrovská síla, vzájemné vypomáhání, musím říct, že to jsme, myslím si, utužovali kamarádský přátelství velmi, ve velmi raném věku, návštěvy rodičů byly velmi sporadické, po případě jsme většinou se radovali z nějakých drobných valíků z domova. Stesk obvykle jsme potlačovali organizovanými lupárnami, reveliemi, hudbou, hraním, divadlem, písničkami, kinem a především teda tím kamarádstvím. Školní výuka bývala v bazánu, to, co se stihlo mezi procedurami, a po návratu domů jistě pamatuje, že bylo vždy co dohánět. Tady je pohled teda na divadelní spolek. Hra se byla hra osvětová, jmenovala se ku podivu Bacilínek. Šlo tedy o osvětovou pohádku, jak bojovat s infekčníma chorobama, především zdravým vzduchem a sluníčkem. Zádu paní učitelka Petránková a paní vychovatelka Holostová byly velmi dobré duše, které nás teda na ty prkna, které nás znamenají svět, velmi rádi vodili. Možná, že poznáte některé své kamarády, naše kliše, Mikéš, Šíma, prostě je tady fůra kamarádů, který jste určitě Heidi, tam byla německá holčička na vozíku, Anička Čepáková je tam jako největší čarodějnice na vozíku, ta byla úžasná. Byla to osvětová pohádka o zdravotnictví, ale protože to bylo v dobách, kdy jsme museli být uvědomění všichni, tak jsme na konci měli pochodovat ze zadu dopředu do toho měliště v kolonádě a zpívali jsme Zní zpěv a sníh náš po kraji. Tady pohled na hlavní protagonisty, tak já jsem hrála Bacilínka, moje žena byla taky, ta byla Bacilínka a samozřejmě na svět nás přivedl čert s čarodějnicí. Pak tam ještě teda jsme měli masařku, která nás roznášela po světě. Jinak všechny divadelní kostýmy byly většinou z domácích kufříčků, akorát já jsem vyfasovala kufříčí trenýrky, které jsem obvykle v kufru neměla. Od roku 1949 jsem žila v Plzni a musím říct, že zásluhou maminky jsem byla, měla možnost se pohybovat mezi zdravými dětmi venku, což je velmi důležitý, kdo budou pro budoucnost do školky i do školy, do zdravého kolektivu, i když do první třídy mě vezla ještě na kočárku, ale postupně jsem se zlepšovala a pokud jsem nemohla za dětmi utíkat, tak se mě motivovalo všechno možné a mě být u všeho. Někdy s velkou vynaloženou fyzickou námahou se zatratými zuby mi přinášeli ale vnitřní radost, obdiv, zdravých kamarádů, spolužáků, pochval od kantorů a další a další motivace. To víme všichni, když to nešlo pěšky, kdo mohl jezdit na kole, set na kolo, naučit se plavat. V tělocvičně jsem nikdy neseděla na lavičce, přes skákací nářadí jsem skákat nemohla, ale na bradlech jsem byla úžasná, protože více skalenských hod jsem měla prostě vytrénovaný, takže jsem byla obdivována. Košíkovou jsem nemohla hrát, ze mnou taky ne, tak na začátku střední školy jsem začala jezdit na kajaku. V době dospívání, tak samozřejmě, že se dostavily takové ty první mindráčky. Zdravé spolužačky zašly chodit do tanečních, měly vysoké podpatky, vyprávěly si celý dopoledne o tom druhý den. Já jsem nechtěla jiný boty než kecky, protože něčím jiným se by dobře nechodilo. Od ortopedickýma botama byly doma obrovský scény, že byly hnusný a já jsem je prostě nechtěla. Chodila jsem zásadně v kalhotách. Byla jsem přesvědčená, že nikdy ani zdravý kluk se mnou chodit nebude. Samozřejmě, že to byla magická nerozvážnost a tím více jsem inklinovala samozřejmě na navazování kamarádství v Jánských, kde začaly probíhat první, druhé, další lásky. Fyzická kondice ale šla úžasně nahoru. Řekla bych, že od 15 let směrem ke 20 jsem se strašně zlepšovala fyzicky. A začala jsem chodit jenom s jednou vycházkovou hodí. Chodila jsem po Krkonoších, také po restauracích s partou a s kytarou. Z dohledu rodičů vedli jsme báječný život každé léto. Návraty domů, při samozřejmě povinnosti, maturita, střední škola ukončená, přihlásila jsem se na lékařskou fakultu.
ale chtěla jsem do Prahy, Plzeň jsem nějak nechtěla, ačkoliv jsem tam žila, protože jsem správný Polio Boys a Polio Girls byl pro mě v Praze. Na vysoké škole jsem poznala báječný nový život, nový ideály, samozřejmě celá řada trampot, i při té slušné kondici, doprava, daleko koleje, přestupování, rychlé přesuny mezi ústavy, speciálně v rámci prvního LF, bariérové posluchání, tlusté, těžké knihy, stání na pytelnách, strašně mě stresovali další, nejenom na ty pytelny, ale hlavně na chirurgických sálech, kde jsem měla pocit, že spadnu do otevřeného břicha pacienta. Nespočet nových přátel, ale okolí, ve škole, zážitky, z popyteláku, poleváku a samozřejmě v rádu. Uteru, ani nevím, jestli ještě ta restaurace jako Uteru funguje. Ona tam je, ale nevím, jestli tento termín se ještě používá. Každoročně vojánský pářek o prázdninách, pochopitelně v úžasné kondici, myslím, že byla nejlepší v životě. Pocit jsem měla takový, že prostě zvládnu vše. V šestém ročníku jsem se vdala, vzala jsem si tedy manžela popolil s kvadruparezou, zpokupřeli s dominancí postižení, teda horní končetin. Syn se narodil dva měsíce před promocí, dostudovala jsem jeden rok, jsem s ním byla doma, nastoupila jsem na patologii ve fakultní nemocnici v Rotole, otestovala jsem a narodila se nám dcera v roce 76. Běžný rodinný život, nezbytný řidičák pro přepravu vozem, samozřejmě zaměstnání od začátku jsem měla na plný pracovní úvazek, obě babičky pracovaly, čili jsme vedli takzvaný běžný rodinný život. Dovolené jsme si užívali, začali jsme jezdit vázek, začali jsme vynechávat vázně, že byly děti malé. A měli jsme sporadickou rehabilitaci občas ambulantně, ale postupně jsem se začala navracet ke dvěma hodinu. První významnější zdravotní problém jsem začala pocitovat v 35 letech, kdy mě bolely spíš ruce, páteř, byla jsem více samozřejmě unavitelná, zvýšené nároky na další odpočinek, četnější páry zranění a změnila jsem po 10 letech tedy odbornost na lékařskou mikrobiologii, která mě nabídla více tedy sedět. Tady jenom chci říct, že začali jsme taky, koukali jsme ještě stěhnout nějakou dovolenou, tady díky dětem dospělým jsme teda se dostali dokonce až do Guatemaly. A i těch 48 roků od té akutní fázi polio jsem si pořád myslela, že ještě musím zvládnout možná vlastně na tu pyramidu. Můj muž se týčí na vozejku, mi říkal, náhodou vrceš, jak se dostaneš dolů. Dolů schazovali krásné majské dívky oblíti Bohu, tak jsem usoudila, že opravdu to vzdám. Návraty každoročního pobytu v jáských prázdných s tím, jak děti odrostly na 5 až 6 týdnů, opravdu musím říct, že 5-6 týdnů, alespoň je optimální, protože od 3. týdne nahoru jsem vždycky měla pocit, že teď jázny začínají fungovat. Jezdili jsme zase pravidelně, rehabilitace už byla spíše relaxační, samozřejmě vodolečba, kondiční cvičení, jak to známe, už kratší procházky, už žádné velké túry přes Černou horu až do Pece, ale v každém případě už na úžasný psychologický dopad, že pořád jsme schopni. Kvalitní odborný osobní život, neměla jsem pocit, že něčím strádám. V rámci asociace Polio jsem začala být více aktivní. Vzhledem k tomu, že přišly teda nové pohledy na postní poliomyelitický syndrom, měli jsme aktivní účasti při jednání o nezbytném zachování lázeňské péče o poliomyelitiky a to zařízení samozřejmě, která mají odbornou tradici. Nové přístupy, zkracování pobytů, pobyt v jiných lázeňských zařízení, kteří tu tradici nemají, vede obyčejně k nezájmu a skepsi obrnářů, dnes teda už seniorů a v odmítání pak i rehabilitace, ke ztrátě vzájemných kontaktů a předčasné ztrátě soběstačnosti a odkazu na sociální pomoc. Na závěr, nevím, jestli ta přednáška je úplně vhodná pro ty odmítačky teda toho očkování, protože musím říct, že já dneska vlastně, když si říkám, co mě vlastně vzala, i když určitě jasně se mi občas vracejí. A co mi dala poliomyelitida? Myslím, že optimismus a vytrvalost. Hezký soukromý život, práci, která mě dosud baví, obrovské množství přátel a poznání jejich osudů a poznání na obětavých lékařů, rehabilitačních pracovníků a dalších, na které vzpomínám se s velkou vděčností
a úctou. Tady ještě pohled na nás dva u Krakonoše, takže můj muž vás taky samozřejmě všechno pozdravuje a děkuji vám za pozornost.